Takže čau! Žádlo v práci, tady Tony a tady Hany. Čau, každopádně jako vždycky vám chci poděkovat za všechny lajky, komentáře a sledující, díky moc ještě jednou. A pro dnešek, jestli jste si všimli, měla by úplně recenze, ale jenom kvůli vám, jelikož vyšla dneska novinka v KFC, tak jsme pro vás točili tuhletu recenzi naživo, narychlo, hned teď, to nám představí Tony. Dneska jsme si dali Cheesy Crunch Zingry. Mají dva druhy, jeden je brusinka tatarka a jeden je samotný s tatarkou. A je v tom vlastně, nebo to, co je vlastně v tom navíc, tak je smažený cheddar. Takže bych to právě na to. Ochutnáme první z toho brusinku a s tatarkou dohromady. Je tam samozřejmě salát, kuřecí maso, který známe ze Zingru, pak ten smažený cheddar, pak nám ještě jeden pár cheddar a tomu ukážeme až po. Teďka přichází čas na náš knife. Jdeme na to, Tony. Říznu. Jo. Eins. Prosím. Jo. Takhle to vypadá vevnitř. Prostě to vypadá, že je požehnaně. A hop, krása. Jo, uvidíme, oni to jako klasický KFC, vlastně kuřecí maso v housce. Uvidíme, jak to chutná. Tak co to nej? A z toho smažáku, jestli vidíte ten profil, tam vlastně moc, nebo smažáku, je to smažený cheddar, tam moc jakoby není, ale uvidíme, jak to chutná chuťové v té kombinaci. Je to dobrý, mě to chutná. Na to, že tam jsou ty brusinky, já třeba brusinky nemusím moc na pice, jak to pak dělají sladký a takhle, tak v tomhle mi to fakt chutná s tím cheddarem. Tí brusinkový omáčky tam fakt hodně, jako poženaně účestní, nešetří a dělá takovou tu, není to úplně tak sladký, jak člověk možná zná, takový trošku sladší a hlavně tam hodně cítí toho cheddaru. Ono to spíš jako když jste tam měli hodně plátků klasickým Zingru, tak spíš něco takhle, je tam samozřejmě stranou, ale spíš cítím, aby tam bylo hodně plátků cheddaru. Za mě super kombinace, když špatně to tam není a vlastně je tam asi možná navíc rukola, takový tam možná není v Zingru. Takže asi kousnu ještě jednou, to je fakt dobrý. Fakt dobrý. Přesuneme se na ten Zinger jenom s tatarkou a uvidíme, jestli to bude stejně dobrý. Hop. Uvidíme. MC. Vypadá to takhle. To je standard. Vlastně úplně to samý, jaká tam být vlastně ty omáčky klasický ze Zingra. Za mě tohle ještě lepší. Za mě lepší je samotná tatarka bez té brusinkové omáčky. Jako tenhle ten podle mě bude jako tam hodně lidem, protože prostě jsme národ smažených věcí a tady ten sandwich je výborný. Tam ten je opravdu takový specifický, trošku stačí, je chutná taky, ale tenhle ten si pojedu asi znova třeba možná za chvilku, protože je fakt dobré. Jinak tady ta novinka stojí kolik, Tony? Stojí to 169 korun za kus. Samostatně, bez meníčka samozřejmě, to bychom nedali, hranolky uznáme, to jsme kupovat nemuseli. Jako za nás doufáme, že vám trošku pozbudíme chuťový buňky, jste si šli ochutnat z KFC, za nás určitě doporučení. Jelikož ale Zingra známe, tak tady to hodnocení za tenhle já dávám 9 z 10, pak mi chutná mangá sejra a kuřecí maso a brusinka nějaký 8 z 10. Jo, já to dávám 8,5 z 10 s tu tatarkou, jako fakt mi to chutnalo. Ta brusinka 7,5. Tak jo. Doporučuji tatarku. Díky a mějte se, takže čau! Čau!